Ahoj lidi, tady je Chris.cz a Neprady a GTAčko San Andreas a tentokrát nehraju multiplayer, ale single player. Dáme si tady nová hra, na cheeseburgeru dáme si nová hra. Takhle tady nějakýho černocha s pistolí s AKčkem, tady podobně. A nějakého bezdomovce, spíš kýzáka, no, to samý. A myslím, mám přeskočit, ale nechám to. Takže si to můžete přečíst, ale to přečíst nebudu, protože já čtu jak Magora už nebudu, prostě blbý. No, ani nemluví, takže vůbec. No a tady ty policajti nás budou srát až do konce života. Tady ten policajt, ten ho normálně najdete. No, počkej. Sující, jo. Já prostě vydržím. Oni ho budou chtěl zatknout, protože bude něco pašovat, myslím, že já nevím, já jsem na ten příběh čistě nekoukal. Země na břicho. Co ho chce prověřit, to bude takovýho. Prachy. On mu ukradl prachy, asi pašoval jako z Dropsou, si jako myslí, a že za toho jako budou chtít zavřít, jenže ho nezavřou. Oni ho myslím, že ho někomu odvezou a nechají ho tam, nebo něco takovýho. Jo. A vlastně budu následovat policajti do konce téhle hry, když policajti následují úplně všude. A to teda všechno a zbytek vám řeknu až po ukázce. Jo, to, že tam odjel s taškou jeho, který měl nějaký důležitý věci. Vypadá to tak. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This baller's country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is Squad 58. See you around like a donut, What? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. No a takže s tím policajtem první to hrozný brát přesrát, takhle to bude. A to je docela dlouhá ukázka, jako zaberete dost času, takže jenom takhle jsem to řekl. Jdeme na kolo a musíme dojet. To je freestyle kolo, to vím. Jo. Máme 150 korun, což není moc. Dolarů. Musím naučit se. Tady to kolo jako tak málo skáče. Jako v multiplayeru to skáče o 106. Jsem nahoru a dolů se. A to vím, a jak se zrychluje, to mi nepovím. Au. Pomalé prachy a vy to beru na kola. Ne, já vezmu si auto. Mám žádné zbraně, takže vezmu si nějaké auto. Tak a jedem.
pistoli, jsme skoro mrtví. Co se stalo? Oh. Ne, to jsem omlouvám. Co vám omlouvám za ten cheat, ale jsem člověk háka. Omlouvám se, určitě nemohu používat, ano tenhle. Jsem použil z toho důvodu, že hlumé životy. Vypadně to cigáni! Mám bouchačku. Nepotřebuji bouchačku. Big Smoke! Že máme Big Smoke, taky přeskočíme. A preskýt. Hit i kandu. Tak. No já ho přeskakuju, no to začátek je takový... Už tady teď přijde ta hrozná mise, kde musíme na tom kole jet rychle. Co ty ruč můžeš? Ale co to? Co oni ty buzeranti? To se jeli rychlejš. Ten šlepat. Čím víc, budeš mít. Vidíme, utíkám, no to jako není žádná sranda. Vidíme utíkat, mě je v taky lehčí. Kdyby byl v autě. Jak se vlastně zrychle, to já ani nevím. A jak se ono se zrychluje Cčkem. A jak se zrychluje. Ty ne. Je to jsem takový fail, se mi vždycky stává. Nevím, jak se zrychluje, fakt nevím. A jedem. Já jsem mu vlastně zmírnit, takže příběh je zkráceně o tom, že asi policajti hrozně serou a vlastně celá hra je to jako o gangsterech. Pašou se drogy, musíme ničit gangy, jsou tu 3 gangy. Jo, 3 gangy, no, 4. Fialový, zelený, pak jsou tady fialový, zelený, modrý a žlutý. Fialový... Omlouvám se fakt, už jako to už nepoužiju, nebojte se. Takže jsou tady fialový, zelený, modrý a žlutý. Fialový, to jsou tamti debilové a my jsme zelení. Jak se jim přesně říká, nepamatuju. Jsme černoši a žlutý a modrý jsou běloši. Ale nejvíc cool mi připadají ty modrý. Takže teď poslouchejte.